Slavnostní ples. Nejmladší tradice společnosti. A přesto jsme si ji stačili zamilovat. Jedná se o osobitý formát ocenění nových, významných a vedoucích konzultantů společnosti. Je to možnost získat ocenění od svých národních lídrů a vedení společnosti. Ti, kteří se právě stali vítěznými oslavenci, se dělí s nováčky o své nápady a umění dosahovat nejvyšších met. A rozumí se samo sebou, že pro ty, kteří získali svá první ocenění od společnosti, pořádáme nablýskaný velkolepý ples, nabitý energií nových, mladistvých vítězství. Oslavujeme vás, naše nové naděje. Již dnes jsou pro vás zahájeny nové exkluzivní programy cestování se společností. I nové stupínky výherního plánu, jež vás přivedou do úplně jiného života. A všechna slova a písně tohoto večera znějí na počest vašich úspěchů. Jako ocenění vaší práce, kterou nadšeně každodenně vykonáváte.